Ale ženy, znáte to, když přijdete domů z práce a musíte si uvařit, poklidit, možná uvařit ještě pro rodinu. Kdo je stejně narozený jako já, tak moc dobře ví a pamatuje si, že naše maminky v našem věku 55 plus a nahoru byly možná už v důchodě a my ještě pořád pracujeme. A takhle vypadá pleť po 8 hodinách práce. Já jsem se teď vrátila a udělala jsem si výborný čaj. Venku je sichravo, je škaredě. Udělala jsem si rooibos s vanilkou. Dnes vám ukážu, co má Pure District za novinku. A já si jdu samozřejmě odčistit pleť, aby se vám mohla ukázat, jak vypadá pleť po odčištění dvoufázovém odčištění s vamisou. A tak to vypadá po dvoufázovém odčištění olejem a krémem od vamisy. Takhle bude vypadat za chvilku po nanesení pepstoxera s 24 karátovým zlatem a s účinkem botulotoxínu. Další péči o pleť je tady to sérum. Magické růžové sérum, které je významně nejdůležitější pro regeneraci pleti. K tomu si přidám tady ty liolizované kuličky kolagenu, které jsou novinkou Pure District od dneška prodává a já už jsem neměla tu čest minimálně 2 měsíce testovat a jsou úžasné. Kolagen tvoří 90% kůže dermis. Tím, že jsou liolizované, tak jsou vlastně to čistý kolagen bez přídavků vody a konzervantů. Je to taková růžová kulička, do které nakapeme trošku séra, nám rozpustí a můžeme aplikovat na pleť. A je to blahodárná věc. Kolagen dáváme večer, nám přes noc regeneruje. A ráno místo kolagenu dávám kuličky kyseliny hyaluronové. Nemám žádný výplně, nemám žádný botox a jsem příznivec přirozeného stárnutí, ale samozřejmě, protože vím, že péče o pleť je důležitá, tak si přidám tady to červené sérum, které vypíná, rozjasňuje a je prostě úžasné. Necháme zase chvilku působit a budeme pokračovat dál v té péči o pleť. Tak další v pořadí, vamisa olej, růžový olej Deep Rich, pár kapek oleje, samozřejmě k tomu Deep Rich krém. A to je poslední fáze mé skin care. Péče o pleť večer je hotová. Čím je vamisa výjimečná? Vamisa je výjimečná tím, že všechny výrobky jsou z fermentovaných bylin, z fermentovaných rostlin. A pro naše střeva je velmi vhodná fermentovaná zelenina, kysané zelí a tak. Tak samozřejmě toto na obličej je výživa, která se nám odvděčí tím, jaká ta pleť bude. A nemusíme nutně používat botox a výplně. I tak ta pleť vypadá za mě krásně a vypadá přirozeně. Dejte se na nové kolagenové kuličky, které jsou výborné a naše pleť je potřebuje. Pokud chceme zpomalit stárnutí přirozeně, tak musíme kolagen doplňovat nejen zevnitř, ale můžeme si ho doplnit i zevně. Tak se mějte hezký, hezký večer vám přeji a dobrou noc. Je moje natur pleť, která není ničím dnes namalovaná a je opravdu odmalovaná. Tak já myslím, že je fajn a dobré vidět tu pleť i takhle večer po celým dnu a nejenom ráno, když jsem hezky vyspaná a ještě pěkně namalovaná. Já myslím, že je to přirozený a je to lidský, jak vypadáme, takže nemáme se za co stydět i v 58. A víte, čím je ta vamisa výjimečná? Rok a 3/4 ji používám a myslím si, že není potřeba botox ani výplně.
protože tak, jak nám působí fermentovaná a kvašená zelenina na střeva, tak Vamisa je právě tím výjimečná, že všechny její výrobky jsou bez přídavků vody a jsou hlavně z fermentovaných bylin, to znamená, jsou zpracovány kvašením. Takže naše pleť je hýčkaná a je tím pádem krásně vyživená. Takže kdo jste ještě Vamisu neskusili, tak bych vám ji opravdu vřele doporučila. A možná vyzkoušejte hlavně odčištění olejem a krémem a kupte si třeba jeden krém a pak postupně přidávejte určitá séra, která samozřejmě čím víc jich je, tím je to lepší pro tu pleť. Tak jo, mějte krásný večer.